A další sulfur. Poliku, vento. Polí má taky čaj? Jo, jo. Nice. Já jsem dělal 2 právě, rovnou jsem vám to bral. Jo. Aha, je mrtvej. To Vánoce. Hodně dobrý. Ano. Raid target base, no jako nevím, no, mám pítvička, no. Takový velký base. Ale takovou velkou bych klidně dal, protože to je velký a neprostavěný, víš co? A to třeba dáš i na 8 raket, jako to je... Většinou je to shit tohleto, viď? Že dáš dory, jsi v prvním okruhu, dáš další dory, jsi skoro jen už jako, viď? No jasně, no. Prostě něco jak 3x3, jo. Ještě kdyby to měl ty píky vnitřní, no. Želízka. Tam jsem asi na cestě. A jen pizza po něm střílí. Jo, jsou tady dole pod náma. To nám AKčko. Jsem ani neslyšel. Čekám, jak se tady to vyvine možná, ne? Ale to je jeden na jednoho, viď? Je to jeden na jedno. A i počkal. No jako jdu, ale počkej, ty už jdou k sobě, ne? Jo. Už je napůl soba. Tam jsem asi vyhrál. Můžem? Má 3, ty jdou. Má i 2 daně. A tam je další, jo, dobíhá Ečko. A zleva dobíhá další. Ho, Jím pítička tam no to je naked, ale bere tam typka. Tamhle. To má hlavu 2 hity, tak ten vole. Ježiš, krase. Jo, to jsou furt napravo. Yeah. No to je taky ubejsky, no. Víš co, já jsem tady na farmenek. Ježišmarja. Já tam mám to brát? Jsi magor, to pojď rychle. Jdu. Pojď ale rychle. A face masku mám, ne? Házím face masku na zem. 101. Tady ten má strašně toho moc. A tady jsem zabil ještě jednoho vepředu. Já to budu. No já to vrátím asi, nebo co? Nebo tady Jo, ještě jdem, jeden. abych klidně šel jako. Počkej. Je tady hned u kaktusu, mrtvej. Budeme mezi 3 potom. Jedet. Tady má SKSO. SKSO. Vlastně má hlavu hit. Gany. Pobereš to do toho? Já to nepoberu. Jdu. Poberu jenom... No, nepoberu víc. U toho nodu jenom. A jdeme asi domů, no. Ten týpek co všechno měl. Tady musí být nějaký dlouhý fight. Kalacha dalšího, no. Nejky na tom má ten. U nás. Jeden tam možná wounded, nevím. Na skále u tebe, Poliku. 2 byli. Není, je tam furt. Oni byli 2. Jdeme. Kde?